prohlédneme si bílé kameny jako unikátní pískovcový jev geomorfologický, takzvané sloní hlavy. Je to nádhera. A mezi nimi jsou i soutěsky krásné. A je to krásný chládek. Další soutěska. Tady je další. Komáru tady je, to je síla. Jsou krásně zaoblené dokup pískovcových, proto se jim říká sloní hlavy. Thank you.
tvary. Je pěkně vymodelovaný pískovec. Tady je skalní věž. Nahoru to nebude snadné pro mě. Uvidíme. Je to krása. No, to s kamerou v ruce to hned zvládnu. To vypadá na druhé video vrchol. Tak. Tady je špička, pěkná.
Tak prozatím to je všechno tady ze zdola.